Takže, čau lidi, vítám vás u mého prvního videa a dneska si zahrajeme Minecraft a hardcore svět. A tady to bude spíš možná taková seznamovačka, hele. A včera jsem tady hraju na PlayStationu 5 a na PlayStation 5 Slim a mé jméno na YouTube je Veny, jestli jste rozklikli tento kanál, mám tady tři odběratele. První je můj kamarád, jeden, který už na YouTube natáčí, toho kanál tady nemusím říkat, ale pak druhý je můj bratranec Voltix9, tomu dejte určitě odběr, a třetí je Murmilio, kamarád, tomu taky určitě dejte odběr. A teď se zatím pustíme do hraní Minecraftu teda. Tak první bych si udělal tady nějaký baráček. A pak bych se někam podíval třeba. Jsem teďka hrozně dlouho nehrál Minecraft. A videa nebudou tak často. Sice teď mám hodně času kvůli prázdninám, i když je vlastně ne tolik. A tak to je nový? Nevím. Teď nevím, jestli nemám nějaký shadery. Vypadá to, že jo. Tak se tady porozhlídneme. Hlavně základní věc ještě jsem úplně zapomněl. A to proč s 2 craftingem mám. To je vadí, jeden tady takhle položím a vydám se dál. Takže první věc, meč. A to proč s tím neumím už tolik. Tady dáme dřevo takhle. Pickaxe. A to je zatím všechno, co se můžu dovolit. To tady nemůžu nechat, když mám už jeden. A já bych to řekl teď. Nevím, jestli úplně ve videu budu slyšet, protože z PlayStationu se mi blbě přendává to. Zvuk do mobilu z toho. A jestli někdo neví, to se dá používat jako uhlí, co teďka tady beru. A nevím, proč to přidali, protože to dělá uhlí být úplně k ničemu. Protože normálně můžeš to prostě jak najít na zemi. A teď bych si udělal ještě takhle. A sekirku jsem úplně zapomněl. A ubytoval bych se někde hezky, třeba až si vytěžím dřevo. To nějak všechno se snažím rašovat. I když bych měl kvůli noci. Já tady na PlayStationu spíš hrál kreativy, žrádlo. A spíš jsem hrál ty kreativy teda. A takže teď ten je můj první hardcore na PlayStationu. Můj normální hardcore mám na mobilu a já jsem měl v plánu ze začátku natočit jeden server, který už mám rozehraný. To mi napište, jestli ho chcete vidět do komentářů, jestli budou. A tak.
ten byl spíš shader, ale vím, že originál od Minecraftu. Že jako originál Mojang. Další žrádlo. A teď si jdeme postavit baráček. Tady, hezký místo na baráček. Teď jsem tady dal takovou 360 otočku. A řekněte, jestli můj mikrofon je dobře nastavený, protože já jsem se ho nastavoval tak jako divně, abych pak trolil kamarád, tak jestli mě slyšíte moc nahlas nebo normálně, tak to a dneska jsem úplně nahypený, nálada úplně není. A to furt nic nemění a furt můžeme hrát. A ten baráček bude tak narychlo. Oj, skromnej. S editem videa se budu snažit jako první video, takže pak žádný hate a jenom jako, ale nedoufám ani v podporu, jenom doufám, že se vám to bude líbit a sám mě to docela baví takhle to natáčet. Jsem rád, když se jako můžu občas, když se jako můžu sednout, teď mi to dělá radost, že se jako můžu sednout a zahrát. Já jsem úplně zapomněl, že to jsou vlastně jako krávy. Tak. Dveře. Tady zasadím strom. První úkol asi sehnat postel. A dneska prostě ten hype není. To je tady nádherný ten můj spawn. Tak to je ještě lepší. I když je to zvláštní. Ale vlastně tam můžu natěžit hodně kamene. To i tady. A ten video bude takový jako rašlý z rodinných důvodů. Ale jo, jsem mladší youtuber, nejsem nějaký jako to. Nejsem nad 13.
Ale to furt nic nemění, protože za pár let budu. Už bych se měl vrátit domů. Jestli se nepletu, jeden Minecraftový den trvá 10 minut, ne? Ale to mi napište do komentářů. A den a noc taky ne. Chtěl bych to prosím vědět, tak byste byli hodní, kdybyste řekli. Protože teď nejsem jistý, jsem dlouho fakt nehrál. Jsem se už jsem se teďka stal po druhý. Jsem v inventáři. V pohodě si ještě jednu vlnu na postel. To bych získal až v příštím videu, protože tohle, jak asi všichni pochopíte, bude teďka konec prvního videa. Doufám, že se vám to video líbilo. Pokud nezapomeňte se nechat like a odběr po vás nemůžu chtít, tak čus.